chtěl to bylo popřel to, to na to položil na zem. No, vytáží do vytážkou. A já, protože to mám takhle předělávaný, já tam mám 2 tlumiče, má tam být jeden. Si myslíte, že nás je vytáhneme to kolo do boku? No náhodou. Cože? Že nás je roky vytáhneš kolo do boku. Jak do boku? Jak vytáhneš ten kolo? Úplně jednoduše. Jsme ho měnili a úplně to. Jo, já vždycky dílo rezonátoru. Dá do toho vodu a půl flašky kalgonit, domíček, modrej, tekutej, aby se skleničky blízkoly. To je to leštidlo, nebo co to je. Musí to být kalgonit. Půlku té flašky do toho postříkovače, napumpuje a povídá a seš mandelinka a začne to stříkat. A jak tomu to postříkat, tak ta tvrdá voda vlastně změkne, ty kuličky se rozprsknou a stačí. Takže i když tam náhodou zůstane nějaké fouká na bříško, a už ti to nefouká na bříško. Ale tady to nejde. Jo, jde to všechno tady přes hlavu. Dobrý. Tu je třeba šikovný, že na ruce, no, nápor. To poznáš podle toho, kdy jsi zařazaný, ne? Od muchou tuto. No, tak to je čistý. Já myslím, že se čistil ráno. Ne. On kecá, on se umyl na babce a pak nám naposledy jsem to čistil, když jsem to vzal na 4kolku a vlíknu to do boha. Tak to jsem to spolu. Ty máš puntíky na přední gumě, ne? No oni, ty špuntíky nejdou odřít. Dřív, Tak stará plašková. No, takhle. bezpečnostní pás máš kde? Nožičky, dobrý, vyška. Tady je páčka, stupačky tak nahoru. Nebo přizvedni nohu. Ještě zvedni, hodně zvedni. Tak, máš tam předkop. Kdyby tě bolí kolena. Mě spíš bolí kolena, že mám právě vysoko. Nic to nejde. Tak se budeme se fotit. Filmovat. Sír. Ty úplně to stáhnu. Jseš tam? Hele, jo, je tam most. No je právě. Tam most, takže most má světlost 4 metry. 4 metry, k tomu ještě 5 metry. Stojí, takže je to asi nezval.
Hlavně úkoly, že... Já bych chtěl všechny vypustit, všem by se vrátí čtou. Já povím, jo. A že to víno pijou jako žádný jako podouška nebo jako pomalovat chůstek, jo. Prsto to do sebe a jdu to. Jsme na to, na Silvestra, byli u souseda vlastně takový ta trubka, že to dáváš ty koule, tak on na tu kouli dal naopak. Ty chladičky, že to jsou elektrárny, no? To je chemička. Tamhle to je elektrárna. Jo, to je vlastně hrabák, máš pravdu. Tamhle máš, tamhle vzadu je autodrom. Jo, to je hrabák. Tamhle už máš hotový, vzadu. No ale já bych to vzal do toho Chánova, možná to by bylo dobré. Tam poletíš ještě rychleji. Svakám navigaci a my jdeme na klínej.